Zdravíčko lidi, moje jméno je Smukný a zdravím vás u vánočního speciálu 2016. Dneska jsem tu s Lanou v nějakým úplně random světě a dneska si zahrajeme na Santy a představíme vám nějaké vánoční speciální věcičky, které si přičarujeme pomocí příkazů, ale nejdříve na ty dekorace budeme potřebovat nějaký barák. Takže já si myslím, že je čas na tohle. Ustup, Lalano. Ustup. Čet. Pane bože. Wow. Pěkný, ne? Dokonce nám to i rozsvítilo. No na jeden příkaz. Není to úžasný dům? Tak jo, ještě jednou vás zdravím u vánočního speciálu 2016 a možná si říkáte, jak je tohle vánoční speciál, když tohle vůbec vánočně nevypadá. K tomu se totiž my teprve dostaneme. Nejdříve, ale aby jsme si to mohli tady pěkně vánočně vyzdobit, se musíme stát opravdovými Santy. Takže první věc, co musíme udělat, aby jsme se stali Santy, se vytradovat a potěšit tamhle ty villagery, co se dobrovolně přihlásili do našeho výzkumu a dobrovolně vlezli do našich klecích. Přesně tak to bylo. Takže teďka s nimi párkrát vytradujeme nějaké věcičky a měli bychom se díky tomu, že budeme tak hodní a dáme jim ty věcičky, stát Santami. No, je na čase to zkusit a ty Lalano mi tam nekrad žádný věci. Takže už jsme si tady připravili pár věcí, které budem vědět, že budeme potřebovat na obchod. Takže si to vytradujeme a snad nám to bude. A ano, teď jsme právě dostali Santovy boty, což je první věc, kterou si můžeme nasadit. Hej, já to nechtěl dát tady to. Tak ano, dáme panové, já už mám i hlavu, že jsem pravoplatný Santa. A, o, sněží mi z krku, díky. Jsem Santa, Takže já už jsem Santa, teďka očekáme na Lalanu, až se stane taky tím pravým Santou. Tak jo, Lalana už je teda taky pravoplatný Santa, já jsem si teďka to uložil tady do Ender Chestky, aby se mi to nestratilo. A, ano. Ty se tam může taky udělat, nemusíš si pokládat svoji ender chestku. A teďka si vyčarujeme nějaký ty pěkný vánoční dekorace. Tak jo, už jsme zase zpátky, vygenerovali jsme si tady další mašinku a ta nám dala krásné dekorační vajíčka. A teďka jako oba dva Santové vyzdobíme tento krásný domeček k obrazu svému. Dává to smysl, že jo? Lalano, že jo? Aha, tak nic. A proč jsem teďka v survivalu, to je jenom proto, že jsem vám chtěl ukázat, co ten armor Santův přidává. Takže přidávám to další srdíčka navíc, plus, myslím, že 9 armoru z 10. Tak jo. Přepneme se do normálního modu. A teda nahoru. Co se dohodli s Lalanou, že dáme vánoční stromeček. A počkat, já jsem měl přepnout ještě do toho Game Modu 1. Tak. A teď jsme tady teda nahoře.
Ano, nechápu, proč tady pořád píše, že tady je střecha, ale to je jedno. Tak jo, a dáme sem teda ten vánoční stromeček někam. Třeba sem. Ano. A dej sem, přesně tak, dáme sem teďka ty dárky. Jedno. Čekáme na Ježíška, až sem přijde. Tak jo, a teďka dáme sem to, jak to máme, záclony, přesně tak. Klikni na to, Lalano, a dáme sem takhle záclony, klikni na druhou stranu. A hop, dali se mi sem krásné záclony. A ano, páčkou můžeme tady to zase zrušit. Hop. A protože se nám chceme jenom jedny. Tak čekej. Ano, krásně. Teď už máme tady krásné vánoční záclony. Dále si se můžeme dát třeba nějaký úžasný kobereček. Přesně tak. A já ho sem hnedka dám. Hop. A je to medvědí kobereček a můžeme si ho i takhle otočit, když tady položíme na něj ten čudlík. Tak se nám i dokonce otočí, kam chceme. Já bych ho nechal třeba takhle, jak byl na začátku. Tak jo, stromeček se nám omylem zbořil, ale naštěstí jsme si ty zasadili znova a Ježíšek na nás byl trochu štědřejší než posledně. A tak jo. Santa, to je úplně jedno. Takže teďka se přesuneme k dalšímu bodu programu a tím je, jak můžete tady vidět, je tady krásný komín, který pokračuje tam nahoru. Tak, pojď se podívat ven, Lalano. Tak, pojď se podívat na střechu. A vidíš to, tady je nějaký komín. Vidíš to? A mně se zdá, že tady ty pavučiny jsou docela nedostačující na hraškou kouře. A tady, Lalano, to pěkně oprav a udělej pořádný kouř. Dobře, udělám. A ano, tady to máte, dámy a pánové, tohle je podle mě mnohem úžasnější, než ten kouř těch pavučin. Tak jo, sbohem. Na co jsem třeba dělá srandu. A tady můžeme vidět i naše krásné záclony. A tady ten stromeček s dárkama. Tak jo, jedinou věc, na kterou jsme ještě zapomněli, jsou tady ty punčochy. Samozřejmě, Ježíšek už přišel a nadělal dárky, ale ještě něco tady musíme nechat pro Santu. A tak mu tu necháme punčochy, do kterých on může nadělit něco nám. A pro jistotu to tu máme dvakrát zase. Tak. Tak. Já tady mám své punčochy. Ještě jednou sem dáme. Haló, punčochy. Tak jo. Ej, ajta krajta. Ajta krajta. Tak jo. Punčochy to teda už taky máme. Takže může přijít jak Santa, tak Ježíšek. A můžeme mít dvojitou kupu dárků. A to se vždy vyplatí. To by teďka byly nějaké dekorace dovnitř, to jsme si ukázali, ale samozřejmě tu pořád nejsou dostatečné Vánoce. Sice jsme Santové, sice vevnitř to vypadá vánočně, ale co venku? Venku je pořád slunečno a zdá se, že zima nikde. Takže musíme to pěkně napravit. Hned se uvidíme a vše opravíme. Jsme tu zpátky a teďka je na čase teda proměnit tuhle krajinu v pořádně sněžnou a vánoční. Takže budeme to potřebovat teďka tento luk a tyto sněžné bomby. A Flint and Steel jsme mohli zapálit. Takže Lano, začni střílet lukem do všech stran. Prosím, ne do domu. A ano, tyhle luky dělají stromy. Není to úžasné? Pořádně se tady zastromujem. Tak. A jak vidíte, máme tady pěkně jich pár stromečků už. Ale pořád si říkáte, tohle prostě není vánoční. Přesně tak, tohle ještě pořád není vánoční. Já dokážeme, že tohle pěkně přetvoříme, takže Lalano, vyndej si pár bomb, jo, a pak je zapálíme všechny najednou, jo? Pak nám to crashne, si myslím. Asi tak. Mám to dát k tím k stromům? Možná to všude ty bomby dej a potom budeme lítat a všude to odbouchávat.
Tak, když si možná říkáte, proč všude dáváme TNTčka. Ale oni to ve skutečnosti nejsou TNTčka. Ale to myslím, že ono to je něco úplně jiného. A co? Co to je a co to dělá vůbec, se dozvíte. Už za chvíli. Zůstaňte s námi. Tará ta ta ta. Nepřepínejte kanela. Říká Jolanda vždycky. Tak jo, všude ty bomby dávám, ale jsem se bugnul. Tak, tohle není normální, tohle je ty. Ano. Teď už nám vypadáme jako blázni, co se chtějí odbouchnout svůj vlastní svět. Ale ne. Tohle bude něco úžasného. Dámy a pánové, těšte se na to. My totiž odpalujem. Vem Flint and Steel, Ellie. A zapal to. Zapaluju. Prosím, nebouchni. Tak jo, snad nám to nekrešne. Oh! A dámy a pánové, Snížek už je... Snížek už se rozšiřuje všude okolo. Bouchněte všechno. Ty jedička bouchnete. Ano. Přesně tak, tyto TNTčka přetvoří tento krásný terén na zimní. A všechny stromy na krásně ledové. A few moments later. Tak já myslím si, že musíte uznat, že to vypadá přece jenom trochu víc vánočně, ale pořád to asi není ono. Co myslíte? Já myslím, že to pořád by to něco chtělo. Tak za chvíli se teda uvidíme a uděláme z toho ještě zimnější a vánočnější věc. Takže zatím, ahoj. Tak jo, už to tu vypadá dost zimně. Ledový stromy, docela zasněženo, vybavení, ale ještě máme spoustu dalších věcí, jak tohle zlepšit a dovést absolutní dokonalosti. Takže tu máme pár dalších vajíček, se kterými to k té dokonalosti opravdu dovedem. Takže, začneme, vem si Ice Spike, neboli Rampouch. Takže, vem si jaký chceš a polož ho sem. Tak, a co se stane, je, že tady se stane, že tady budou rampouchy. Tady to moc nefunguje, protože to je schod, ale když to položíme sem, tak by to mělo fungovat a měly by se tady dát normálně rampouchy. Tak jo, tady máme pěkně hezky rampouchy po celý střeše. To je pěkně úžasný podle mě. A další věc, takže toto máme za sebou, to si můžeš dát na stranu. Tak, další upgrade, co si tady uděláme je, že půjdeme dovnitř k tomu našemu, do našeho domečku a můžeme si ho ještě, počkat, jak to, že máme sníh dovnitř? Pane, co se zase způsobil? Ježišmarja, jak to, že nám zasněžilo do domu? Haló? A tady je to v pohodě. To je jedno. Tak, teď si vem si green line a red light, neboli zelené a červené světlo. A to teďka tady můžeme všude dát a udělat to takové hezké zelené a červené torčky. Ano, krávo, promiňce, takhle se to nemělo stát. Takhle. Musí se dát dál od sebe, aby se to nespojilo. A udělá se... To se má dávat na ně velký strom, pojď ven. Tak, a hezky se to tady takhle osvítí. Tak jo, teď tu máme teda ten strom. Nějaký a Valana říká, že by se na ní hodilo dát to zelené a červené světlo. Takže to můžeme rovnou zkusit. A... No, nějak moc to podle mě nesedí. Ale... Proč ne jako? Je to taková hezká ozdoba na ten strom, já souhlasím. Proč? Proč ne? Tak, máme tady hezký takový větší vánoční stromeček. Teďka si vem sněhuláka a candy cane. A jdem to tady trošku ozdobit tady venku. Tady. Co, sněhulák, to takhle položí krásného sněhuláka, prosím, ty bys měl smizet, ano. A máme tady sněhuláka, ano, krásně. Takže takhle se to ještě více vyzdobíme a dáme si tady všude sněhuláky, aby to vypadalo ještě více vánočně. Vím, že v Česku asi moc sněhu není, takže sněhuláka si asi venku nepostavíte, takže my ho tady za vás postavíme aspoň tady v Minecraftu pomocí příkazů.
Takže. Uděláme si armáku. Oh. Takže máme tady pár sněhuláků, přesně tak. Vypadá docela hezky. A než se otočit, nejde. To nevím, jestli jde otočit. Ale teďka. Teďka si se můžeme dát ještě candy cane třeba. A ano, to udělá takovejhle hezký. A nevím, jak se tomu říká česky, je to nějaký to lízátko přece. Tak jo, tady si to hezky tady položíme všude ty candy caney a vypadá to ještě teda víc teďka vánočně, což je absolutně super. Ale ještě tu máme dvě úžasná vajíčka, která sem dají ženské elfy a mužské elfy, takže to sem rozhodně taky dáme. A ty podle mě jsou ultra roztomilý. Ano, tady je mužský a tady bude ženská. Prosím, ano, přesně tak. Jenomže tady levituje, protože tady máme sníh, takže je musíme položit. Třeba je položíme někam dovnitř. Odklidíme si ten sníh, co tady vevnitř je. A Lalana už je sem dala, hele. Takže tady odklidíme sníh, ať se můžeme položit. A villagere, budeš tady mít malý brášky a sestry. Sorry, že zbořil jsem ti sedačku. Tak a můžeme sem tady takhle hezky položit. A... Co děláš? Tady je elfí rodina, chápeš to? Jenže oni tyhle sedí, jsi blázen. Tak jo, a když si vezmeme šípy, tak je můžeme ještě dokonce otočit o 90 stupňů. A když na ně takhle hodíme šíp, tak se nám otočí. Že ano, elfe. Říkám, že se otočíš. A omlouvám se, jo, dobrý. Lagy přestávají a on se opravdu otočí, když na ně hodíte šíp. Ale chvíle to trvá, protože tady už máme... Nevím, proč zrovna šíp, a trošku se to laguje, protože jak můžete vidět, tamhle už máme teďka běžících 5 mašin, který tohle docela sekají. A není to jednoduché všechno rozjet najednou, aby to fungovalo. Takže, ale teďka nás čeká ještě poslední dvě věci. A na ty se vrhneme již za chvíli. Dejte nám ještě poslední chvilku, poslední dvě věci a potom se rozloučíme. Polož si tady Snow Generator a Snow Particle. A ano, jdem to položit a když to položíme, to nám to tady celý zasněží nám to tady a budou hezky tady vločky a spadne nám Minecraft a to je náš cíl. Jdem na to tady celý zasněžit. Ano. Takže já jsem to tady takhle všude dal a... Tak, uvidíme, co se stane. A ano, teď nám to tady sněží a dámy a pánové, já mám právě 5 FPSek a... Ale krásně nám tu sněží. Každopádně, dámy a pánové, já myslím, že to dneska ukončíme. Doufáme, že se vám dnešní vánoční speciál líbil. A pokud ano, určitě dejte like. Náš počítač sotva táhne tohle. A ano. A jí to právě spadlo. A mě asi za chvíli taky. Vidíte těch 5 mašin vzadu? Přesně tak. A těch snow generatorů. Jsem si jistý, že se nemělo dávat víc než jeden. Přesně tak. Takže já se tady s vámi loučím. Moje jméno je Smuky. Ta, co se mnou hrála, je Lalana. A... Doufám, mám jedno FPSko.